Dobrý den. Dobrý. Tak my vás tady vítáme. Dík. Máme tady takový konkurs, že bychom chtěli zjistit, jak by šel hip-hop proti screamu. Tak, můžete začít v hip-hopové bázi. Hip-hop, myslíš? Ano, přesně tak, když jsem obrdal elfku, ale to nebudem řešit. No, můžete začít. Tak jo, a tak mi pustíte aspoň nějaký intro? Bumčk, bumčky, bumčk, Jo. bumčky, Jo. bumčk, bumčky, bumčk, Aha. bumčky, Takže když bumčky, jsem tu jel, bumčky, málem se bumčk, elku vojel, bumčky, nestyděl bych se, bumčk, ani kdybych jí vzal bumčky, gel na prdel, bumčk, říkám ti to, bumčky, já nejsem gay, bumčk, já jsem tvrdý, bumčky, já jsem jako Bill bumčk, Gay, hej. bumčky, yeah. Hezky. A co to screamo? Screamo. Tak, teď to začne. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem šílený. Víte to? Tak jste slyšel, co tady proti vám bylo? Myslíte, že tento battle dáte? Ty vole, že váháš, vole. No já neváhám. No tak mi něco ukažte. Tak chce se slyšet vysoký C? Nebo ty vole? Nebo hole? Nebo ty vole? Nebo já už nevím, co je. A chcete pustit nějaký instrumentály? Ty vole, pusťte tam nějakou nakládačku, ty vole, Underworld, Vítek, My Chemical Romance, vole. Dobře, tak my vám něco pustíme. Dobře. Jak se to zastavuje? Koukal nejlepší.